Ahoj děti, podíváme se na stranu 15, na úvodní žlutý rámeček. Vidím zde další typ příkladu na pamětné sčítání a odčítání do 100 tisíc. Tak, představíme si tento typ. 23 000, celé 10 tisíc a tisíce plus 1230. Takže přičítáme tisíce k tisícům a stovky, desítky a jednotky. Opisujeme, takže se to rovná 24 tisíc 230. odčítání. 24 230 minus 1230. Vidím tady jasně, že stovky, desítky a jednotky se nám shodují, takže když 230 odečtu, od 230 odečtu 230, nic mi nezbude, takže se musím soustředit na tisíce. Takže 24 230 minus 1230 rovná se 23 000. Tak a jdeme si to vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Přečtěte nahlas a vypočítejte tak, jak už jsme teďka zvyklí. Přečtěte si to nahlas, já vám na to dám chvíli. Náskok, vypočítejte a potom budu mluvit zase já. 14 000 plus 3820. Tisíce k tisícům, takže to je 17 000 a tohle opíšu 820. Teď počítáte vy. Nahlas jste si přečetli a já opakuji. 17 370 minus 2 370. Tisíce od tisíců, takže 15 000. No a 370 minus 370 z toho nezbude nic. Takže jenom rovných 15 000. Vy? já. 46 tisíc plus 2970, takže tisíce k tisícům, 48 970. A ještě vy. A teď já 52 tisíc plus 7530 rovná se 50. 9530. Tak, společně jsme si zkusili sloupeček A, takže teďka si na chvíli vypnete nebo přerušíte video. No a zbytek příkladů si na papír vypočítáte sami a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak. Máte opět puštěné video já pouštím řešení, které se nám ukázalo. Tak, kontroluj společný sloupeček a teďka diktuji. B, dívejte se na papír a kontrolujte. 19 080, 39 060, 62 000, 37 573. Máte? Bezva. Teďka C, 52 000, 76 000, 59 899,